7 desetiletí poté, co byly objeveny svitky od mrtvého moře, bylo veřejnosti představeno přibližně 80 nových fragmentů těchto starověkých textů. Části svitků od mrtvého moře jsou zde, v Muzeu Bible ve Washingtonu DC, zbavené veškeré nejasnosti a vystavené tak, aby je mohl vidět každý. Po 70 let svitky od mrtvého moře ukrývaly tajemství, které nikdo nedokázal přečíst. Pak se konečně někdo zeptal na správnou otázku. Ne. Co tyto svitky říkají, ale z čeho jsou vyrobené? V laboratoři na Telavivské univerzitě získal Oded Rechavi starověkou DNA z prachu na jediném fragmentu, spustil sekvenování a stuhl. Protože zvíře, jehož kůže se stala tímto svitkem, nemohlo žít nikde poblíž jeskyně, v níž byl nalezen. Ani rok, ani den. A to, co tento jediný nemožný výsledek tiše dokázal, změní všechno, co jste si mysleli, že víte. Toto je vzorek jednoho z velkých svitků. Máme jich 5 opravdu dobře zachovaných. Pastýř v jeskyni. Abychom pochopili, proč na tom jediném výsledku záleží, musíme se vrátit do okamžiku, kdy svitky vstoupily do moderního světa. V roce 1947 hodil mladý beduínský pastýř jménem Muhammad ed-Dib kámen do jeskyně poblíž mrtvého moře a uslyšel, jak se uvnitř něco rozbilo. Vlezl dovnitř. Našel starověké hliněné nádoby naplněné koženými svitky, pečlivě zabalenými do lněného plátna. Neměl tušení, co drží v rukou. Nikdo to nevěděl. Hledal ztracenou kozu, když přišel ke vchodu do jeskyně. Rozhodl se hodit do jeskyně kámen, aby zjistil, jestli kozu nevyplaší ven. Tyto svitky se ukázaly být nejvýznamnějším archeologickým objevem 20. století, nejstaršími známými biblickými rukopisy, jaké existují, starými více než 2000 let. Mezi lety 1947 a 1956 bylo v 11 jeskyních poblíž ruin Qumránu objeveno zhruba 25 000 fragmentů, které představovaly asi 1000 rukopisů. Obsahovaly nejstarší známé opisy biblických knih Genesis, Izajáše a Žalmů spolu se sektářskými spisy, pravidly komunity, hymny a apokalyptickými proroctvími. Pocházely přibližně z období od roku 250 před naším letopočtem do roku 68 našeho letopočtu, z nejbouřlivějšího období v dějinách judaismu i raného křesťanství. Uzavřené v hliněných nádobách v suché judské poušti přečkali všechno kolem sebe. Chrám v Jeruzalémě, Římskou říši i každou civilizaci, která během 20 století vznikla a zanikla. Když je však učenci konečně rozvinuli, svitky nenabídly jen starověké texty. Vyvolali otázky, na jejichž zodpovězení bylo potřeba začít čekat dalších 70 let. Odkud pocházely? Kdo je napsal? Proč byly ukryty? Po 7 desetiletí si nejchytřejší lidé na světě mysleli, že odpověď znají. Mýlili se. Teorie, která vládla desítky let. Učenci z univerzit a seminářů po celém světě analyzovali každý viditelný rys svitků. Zkoumali styly rukopisu. Studovali barvu pergamenu, jeho strukturu a tloušťku a snažili se přiřadit kusy pocházející ze stejného zvířete. Analyzovali jazyk, teologii, kalendářní systémy i literární styl. Jsou to nejstarší opisy Bible, které máme. Jsou starší než cokoliv, co jsme měli dříve. Dominantní teorie ukazovala na židovskou sektu známou jako Esejci. Starověcí historikové jako Josephus a Plinius starší popisovali Esejce jako mnišskou komunitu žijící v izolaci v judské poušti, dodržující přísné zákony čistoty, opisující posvátné texty a čekající na boží soud, který sestoupí na zkažený svět. Osada v Qumránu, jen kousek od jeskyní, vypadala přesně jako typ komunity, kterou Josefus popisoval. Teorie držela pohromadě. Sektářské spisy popisovaly úzce semknuté náboženské společenství s vlastní hierarchií, vlastními pravidly a vlastním teologickým kalendářem založeným na slunci, nikoli na měsíci, což byla přímá výzva jeruzalémskému kněžstvu. Apokalyptické texty vyjadřovaly silné nepřátelství vůči chrámovému establishmentu. Slavný válečný svitek, popisující závěrečnou kosmickou bitvu mezi syny světla a syny temnoty, zněl přesně jako text, který by vytvořila separatistická sekta. Závěr se zdál jasný. Esejci žili v Qumránu, opisovali tam své posvátné texty a když během židovského povstání v roce 68 našeho letopočtu vtrhla římská armáda, ukryli svou knihovnu v nedalekých jeskyních. Po desetiletí to byl přijímaný příběh, vyučovaný v seminářích, uváděný v muzejních expozicích i dokumentárních filmech. Svitky od mrtvého moře byly knihovnou Esejců. Případ uzavřen. Zůstaňte se mnou, protože právě tady se to začne rozpadat.
Všechno, co jste právě slyšeli, esejci, klášter, 70letý konsenzus, se brzy rozloží kvůli něčemu, co si v roce 1947 nikdo nedokázal představit. Ne kvůli novému svitku, ne kvůli nové jeskyni, ale kvůli rozhovoru u oběda v roce 2012 a jedinému kusu hovězí kůže, který by neměl existovat. Dejte odběr hned teď, protože jakmile uvidíte, jak se to celé rozpadlo, už to nikdy neuvidíte stejně. Trhliny v teorii. I když esejská teorie ovládala vědecké bádání, stále se objevovaly nepříjemné otázky. Otázky, které tradiční metody nedokázaly vyřešit. Svitky vykazovaly mimořádnou textovou rozmanitost, různé verze stejných biblických knih, texty v odlišných písmech a napsané různými rukama. Kvalita pergamenu se výrazně lišila, jemně připravené kůže vedle hrubých materiálů, které působily téměř amatérsky. Radiokarbonové datování, aplikované od počátku 90. let na vybrané fragmenty, ukázalo, že některé svitky jsou starší než samotné kumránské sídliště. Čísla neseděla, a pak tu byla otázka, na kterou nikdo neuměl odpovědět. Proč by jedna izolovaná sekta vlastnila několik protichůdných verzí svých vlastních posvátných textů? Proč by uchovávali dvě verze knihy Jeremiášovy, jednu výrazně delší, s chybějícími celými částmi a kapitolami v úplně jiném pořadí? Pro komunitu definovanou přísnou náboženskou disciplínou to nedávalo smysl. Někteří učenci navrhovali alternativy. Možná Qumrán nebyl klášter. Možná to byla hrnčířská dílna, zimní vila nebo vojenská pevnost. Možná byly jeskyně posvátným skladištěm, kam Židé z mnoha komunit přinášeli opotřebované texty, které nesměly být zničeny. Tyto teorie existovaly, ale chyběl jim tvrdý důkaz, který by dokázal sesadit dominantní paradigma. Pak do příběhu vstoupilo něco zcela nečekaného, ne od archeologa, ne od teologa, ale od genetika, který obědval. Oběd, který změnil všechno. V roce 2012 si při obědě na Tel Avivské univerzitě sedl molekulární biolog jménem Oded Rechavi s biblickým učencem jménem Noam Mizrahi. Dali se do řeči o svitcích od mrtvého moře. O výzvě spojovat tisíce drobných fragmentů. O frustraci z otázek, na které 70 let bádání nedokázalo odpovědět. Mizrahi problém vysvětlil. 25 000 fragmentů, žádné názvy, žádná čísla stránek, žádný definitivní způsob, jak přiřadit kusy k rukopisům. Učenci pracovali s porovnáváním rukopisu a kvalifikovanými odhady podle vzhledu pergamenu, metodami, které byly subjektivní, nepřesné a náchylné ke katastrofálním omylům. V sázce bylo nesmírně mnoho, nástroje byly nedostatečné. Rechavi poslouchal. Pak položil otázku. Z čeho jsou svitky vyrobené? Z pergamenu, řekl Mizrahi. Ze zvířecí kůže. Rechavi se odmlčel. Pak má ten pergamen DNA. Ta jediná věta otevřela zcela nové pole výzkumu. Rechavi byl genetik, který se specializoval na analýzu starověké DNA, techniku, která už způsobila revoluci v archeologii tím, že odhalila vzorce lidské migrace a populační historii. Okamžitě pochopil, že ji ještě nikdo neskusil použít na rukopisy. Řekněte nám, že je to hovězí kůže. Dobře, takže máme dva fragmenty, které se ukázaly být z hovězí kůže. Spolu s Pninou Shore, kurátorkou svitků od mrtvého moře v Izraelském úřadu pro památky, začali Rechavi a Mizrahi sestavovat tým, který měl během několika dalších let zkusit něco, co ještě nikdo nikdy neudělal. To, co se chystali najít, otřáslo i jí. Čtení DNA bez dotyku. Tady je první problém. Svitky od mrtvého moře jsou posvátné texty, uctívané několika náboženskými tradicemi a ze své podstaty jsou nenahraditelné. Jakákoliv technika vyžadující řezy, vrtání nebo odebrání vzorku byla zakázána. Svitky musely zůstat neporušené. Jak přečíst genetickou informaci něčeho, čeho se nesmíte dotknout? Odpověď přišla ze samotných nádob a schránek. Během desetiletí pečlivého studia se v krabicích, kde byly fragmenty svitků uloženy, nahromadily drobné částice pergamenu v podobě prachu. Tento prach obsahoval kolagén, strukturální bílkovinu zvířecí kůže. Uvnitř tohoto kolagenu přes 2000 let byla ukrytá starověká DNA. Sběrem tohoto prachu z prázdných okrajů a poškozených hran, kde nebyl žádný text, mohl tým získat dostatek materiálu k analýze, aniž by se kdy dotkl popsané části svitků. Odpověď celou dobu ležela v prachu. Jenže získat z tohoto prachu použitelné genetické sekvence byla noční můra.
Proces výroby pergamenu, namáčení, škrábání, natahování a sušení poškozuje DNA na molekulární úrovni. Inkousty na bázi železa jsou chemicky žíravé. Svitky pak strávili 2000 let v pouštních jeskyních a během 70 let s nimi manipulovali stovky badatelů, z nichž každý mohl na povrchu zanechat stopy moderní DNA. Tým pracoval ve specializovaných laboratořích pro starověkou DNA za podmínek, které připomínaly spíš čistou místnost než knihovnu. Celotělové ochranné obleky, přetlak vzduchu, ultrafialová sterilizace. Vyvinuli přísné ověřovací protokoly, aby dokázali, že jejich sekvence pocházejí ze starověkých zvířat, a ne z moderních rukou. Hledali specifické vzorce molekulárního poškození, které se hromadí pouze po staletích. Prováděli několik extrakcí a porovnávali výsledky mezi laboratořemi. Trvalo to roky, stovky vzorků a mnoho neúspěchů. Nakonec měli spolehlivé genetické sekvence z desítek fragmentů svitků od mrtvého moře. A když se Rechavi podíval na to, co tyto sekvence odhalily, sáhl po telefonu. Kráva, která zbořila teorii. Většina fragmentů dopadla přesně podle očekávání. Ovčí kůže. Ovce byly ve starověké Judeji běžné. Ovčí kůže byla standardním materiálem pro pergamen. Ovce dokázaly přežít v pouštním prostředí kolem Qumránu. Některé fragmenty se však ukázaly jako hovězí kůže. Noam Mizrahi na ty výsledky zíral. Znal Qumrán. Strávil roky s těmito texty, s krajinou i s historií. Dlouhou chvíli seděl nad daty, než cokoliv řekl, protože hovězí pergamen v Qumránu nebyl jen neobvyklý. Byl fyzicky nemožný. Qumrán leží v judské poušti poblíž mrtvého moře, v jednom z nejdrsnějších a nejsuších prostředí na planetě. Ovce a kozy tam přežijí, protože jsou přizpůsobené pouštním podmínkám, malému množství vody a tvrdým rostlinám v suchém terénu. Krávy ne. Krávy potřebují dostatek vody, desítky galonů na zvíře denně. Potřebují rozsáhlé pastviny se skutečnou trávou. Nebylo možné, aby komunita žijící v Qumránu chovala dobytek. Hovězí pergamen nelze vyrábět v judské poušti. Jakýkoliv svitek napsaný na hovězí kůži musel pocházet odjinud. Teorie byla špatná, ne částečně špatná. Špatná způsobem, který kráva učinila nepopiratelným. Když výsledek z hovězí kůží dorazil na stůl Pniny Shor v izraelském úřadu pro památky, zastavila se. Strávila svou kariéru jako kurátorka a správkyně těchto fragmentů, znala prach na těch krabicích lépe, než většina lidí zná vlastní domov. Přečetla si výsledek 2krát, řekla kolegům, že to byl okamžik, kdy pochopila, že se všechno brzy změní. Nejen akademická debata o esejcích, ale celý rámec chápání toho, čím svitky od mrtvého moře ve skutečnosti jsou. Řekla, že měla pocit, jako by se místnost naklonila. A hovězí pergamen nebyl náhodný. Byl spojen s konkrétními texty, konkrétními verzemi konkrétních knih a právě tam začíná být DNA ještě podivnější. Otisky prstů v pergamenu. Tady je to, co teď mohli udělat a co předtím nemohl nikdo. Analýzou genetických vztahů mezi různými vzorky pergamenu mohli badatelé zjistit, zda více fragmentů pocházelo ze stejného jednotlivého zvířete. 2 kusy pergamenu vyrobené ze stejné ovce sdílejí v podstatě totožnou mitochondriální DNA. 2 kusy z různých ovcí nikoli. Po 70 let bylo spojování fragmentů odhadem. Teď měli genetiku. Měli otisky prstů. Zůstaňte se mnou, protože tady to začíná být vážné. Vezměte si knihu Jeremiášovu. Svitky od mrtvého moře uchovávají 2 její dramaticky odlišné verze. Jedna vypadá jako hebrejská Bible známá dnes, delší, s kapitolami ve standardním pořadí. Druhá je výrazně kratší, chybí v ní celé pasáže a kapitoly jsou v úplně jiném sledu. Před objevením svitků od mrtvého moře v roce 1947 pocházely naše nejlepší hebrejské rukopisy knih Starého zákona přibližně z roku 1000 našeho letopočtu. Učenci se po desetiletí přeli, co to znamená. Byl to raný návrh, teologická úprava, písařská chyba, DNA dala definitivní odpověď. Fragmenty kratšího Jeremiáše byly napsány na hovězím pergamenu. Fragmenty delšího Jeremiáše byly napsány na ovčím pergamenu. Pocházely z různých zvířat, téměř jistě z různých geografických oblastí. Nebyly to různé kopie téže tradice, byly to 2 odlišné textové tradice, které se vyvíjely odděleně v samostatných komunitách v různých částech starověké Judeje. To jsou 2 zcela odlišné verze Jeremiáše, uchované 2 zcela odlišnými komunitami, které se nikdy neshodly na tom, co má kniha Jeremiášova říkat. Přečtěte si tu větu znovu. 2 komunity, 2 Bible.
Tým také zkoumal písně sobotní oběti, liturgický text popisující andělské uctívání v nebeském chrámu. Kopie byly nalezeny v Qumránu i na Masadě, pevnosti, kde židovští povstalci v roce 73 našeho letopočtu vzdorovali Římu naposled. DNA ukázala, že více qumránských fragmentů pocházelo ze zcela odlišných zvířat. Text byl populární, široce opisovaný, nezávisle vytvářený, nebyl majetkem jedné sekty. Pak přišla analýza příbuznosti. Zkoumáním jaderných markerů DNA mohli badatelé někdy určit, že pergameny pocházely ze zvířat, která byla geneticky příbuzná, sourozenci, bratranci, členové stejného stáda. Schluky příbuzných zvířat ukazovaly na konkrétní výrobní centrum, kde bylo přibližně ve stejnou dobu vyrobeno více svitků ze zvířat z místních zdrojů. A tady je to, co se ukázalo dál. Některé schluky geneticky příbuzných pergamenů, zjevně vyrobených společně na jednom místě, byly smíchané se zcela nepříbuznými pergameny z úplně jiných zdrojů, z jiných zvířat, jiných stát, bez jakéhokoliv genetického spojení. Sbírka nevznikala organicky v jednom skriptoriu, byla sestavena z více původů, představovala více komunit napříč několika desetiletími, možná staletími. Teorie esejské knihovny nepraskla jen na povrchu, zhroutila se, svět mnoha hlasů, tady je, co to znamená. Pokud svitky pocházely od jedné izolované sekty v Qumránu, jejich mimořádná rozmanitost byla téměř nevysvětlitelná. Proč by jedna komunita uchovávala několik protichůdných verzí posvátných textů? Proč by udržovala kopie představující teologické postoje, s nimiž nesouhlasila? Ale pokud sbírka pocházela z více komunit napříč starověkou Judeí, byla přinášena do jeskyní po desetiletí a během jedné závěrečné katastrofické krize všechno dává smysl. Rozmanitost není problém, je to samotná podstata. Důkazy DNA podpořily teorii, kterou někteří učenci navrhovali, ale nikdy ji nedokázali prokázat. Ty samé jeskyně, kde kámen Muhammada ed-Diba v roce 1947 rozbil hliněnou nádobu, fungovaly jako geniza. Posvátné úložiště, kam Židé z různých komunit ukládali opotřebované nebo teologicky citlivé texty. V židovském právu nemůže být žádný dokument obsahující Boží jméno jednoduše vyhozen. Musí být uložen s úctou. Starověké komunity udržovaly určená úložiště zvaná genizy přesně k tomuto účelu. Teď si to představte. Jeruzalém je od Qumránu vzdálený jen asi 20 mil. Když římská armáda mezi lety 68 a 70 našeho letopočtu obléhala město, Židé prchající před katastrofou mohli nést posvátné texty do pouště. Přidávali je k materiálům, které komunity ukládaly v jeskyních po generace. Rodinné svitky, synagogální svitky, texty, které se umírající svět snažil zachránit. Jeskyně u Qumránu nebyly soukromým archivem kláštera. Byly posvátnou knihovnou patřící celému Izraeli. Fragmenty hovězího pergamenu dokazují ještě něco konkrétnějšího. Texty se fyzicky přesouvaly mezi regiony. Někdo přenesl svitky napsané na hovězí kůži z vlhčích a úrodnějších oblastí severně nebo západně od pouště do judské pustiny. Nebyla to uzavřená komunita zahleděná do sebe. Byla to propojená síť židovských komunit, které si vyměňovaly texty, myšlenky a náboženský život. A tady je, co to znamená pro počátky křesťanství. Svět, ve kterém Ježíš žil, nebyl světem teologické jednoty. Byl to svět živé, geograficky rozmanité náboženské debaty. Svitky od Mrtvého moře nepatřily jedné frakci v této debatě. Zachytili celou diskusi, Bibli, která se stále psala. Pro badatele písma jsou důsledky ještě hlubší. Neexistoval jediný autoritativní text Jeremiáše, který by všichni přijímali. Existovalo více verzí, kratší, delší, jinak uspořádané, každá uchovávaná v různých komunitách jako jejich přijatá podoba posvátného textu. U Genesis, u žalmů, u knih proroků proces kanonizace stále probíhal, stále byl předmětem sporů, stále nebyl uzavřen. Už to nebyla jen teorie, DNA to fyzicky dokázala. Různé komunity v různých geografických oblastech nezávisle uchovávaly různé verze Bible. Textová tradice nebyla pevně daná, byla živá a na různých místech byla odlišná. Prostředí, ve kterém Ježíš žil a učil, ve kterém se formovalo rané křesťanské hnutí, bylo ponořeno právě do této rozmanitosti, do soupeřících vizí písma, soupeřících chápání zákona a soupeřících nadějí na to, co Bůh udělá dál. A důkazy celou dobu ležely v prachu na polici. Otázky, které se nikdo nemohl zeptat. Publikace studie DNA v roce 2020 otevřela zcela novou éru výzkumu svitků od Mrtvého moře.
Možná ještě pozoruhodnější než to, na co odpověděla, bylo to, na co se díky ní bylo možné poprvé zeptat. Před touto prací učenci nedokázali s vědeckou jistotou určit, zda dva fragmenty pocházejí ze stejného rukopisu, zda byl text vytvořen na jednom místě nebo na mnoha místech, ani zda konkrétní svitky sdílely nějaké fyzické spojení nad rámec tématu. Teď to dokážou. Mohou badatelé identifikovat konkrétní výrobní centra pro různé texty, mohou zmapovat geografickou síť židovských písařských komunit, mohou sledovat, jak se textové tradice pohybovaly starověkou Judeí během desetiletí a staletí. Badatelé už tyto otázky zkoumají, analyzují DNA z mnohem většího vzorku fragmentů, kombinují genetická data s multispektrálním zobrazováním, které odhaluje text neviditelný pouhým okem, a budují databáze starověké zvířecí DNA z celého Blízkého východu. Cílem je geografická referenční mapa natolik přesná, aby badatelům z jediného fragmentu svitku dokázala přibližně říct, kde ve starověkém světě žilo zvíře, jehož kůže nesla daný text. Práce na čtení svitků od Mrtvého moře není dokončena. Teprve začala. Příběh napsaný v kůži. Studie DNA představuje něco většího než vyřešení jedné archeologické debaty. Po 70 let brilantní učenci studovali tyto texty všemi dostupnými nástroji. Luštili starověká písma, překládali nejasná nářečí, rekonstruovali poškozené rukopisy. Jejich práce byla skutečná a nenahraditelná, ale existovaly otázky, na které nedokázali odpovědět. Analýza rukopisu je subjektivní, porovnávání pergamenu je nepřesné. Textová kritika dokáže rozpoznat vzorce, ale nevždy dokáže určit, zda tyto vzorce odrážejí jednu komunitu nebo mnoho komunit. Molekulární biologie poskytla jiný pohled. Čtením genetických informací zachovaných přímo v materiálu, na který byly posvátné texty napsány, vědci odpověděli na otázky, které se zdály navždy mimo dosah. To, co tyto důkazy odhalily, bylo větší než to, v co učenci doufali. Svitky od Mrtvého moře nejsou teologickým prohlášením jedné radikální sekty, ukrývající se před Římem v poušti. Jsou nahromaděnou posvátnou literaturou starověkého Izraele, rozmanitou, spornou, bohatě lidskou, ve své pestrosti i rozporech. Více hlasů, více komunit, více verzí Bible. Každou z nich někdo nesl do jeskyně v judské poušti ve chvíli, kdy svět, který znal, končil. Objevili jsme to jen proto, že se vědci naučili číst příběh napsaný ne inkoustem na povrchu, ale v DNA zvířat, jejichž kůže nesla tento inkoust přes 2000 let ticha. V roce 1947 rozbil kámen pastýře hliněnou nádobu a nechal starověký svět znovu promluvit. V roce 2020 Oded Rechavy sekvenoval DNA ze starověkého prachu. Pastýř otevřel dveře. Genetik uslyšel, co ty dveře čekaly, aby mohli říct. Pokud vás takový příběh dojímá, příběh, ve kterém jediný rozhovor u oběda vede k přepsání dějin, dejte odběr hned teď. Zapněte si upozornění, protože teprve začínáme.